Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem udělala jednu hroznou chybu a to, že když jsem přišla z práce a chtěla jsem něco udělat, tak jsem zapla Facebook. A jako první tam na mě vyskočilo video, který mě totálně, ale totálně opravdu vytočilo. Já opravdu nechápu, jak někdo v dnešní době může v těchto vedrech zavřít psa do auta a jít nakupovat klidně na půl hodiny nebo na hodinu. Prostě opravdu nesnáším uvázaný psy u obchodu. Už to je jako problém sám o sobě a na samostatný video. Ale opravdu tohle bych vám ráda ukázala. A byl to vlastně video, který jsem našla na Facebooku, sdílela ho jistá slečna Míša, nebo paní, nevím. A vlastně ona tam říká, že čekali u toho auta na toho pána, správně přivolali i policii, s tou nevím, jak to dopadlo. Každopádně, kdybyste někdy narazili na psa zavřenýho v autě, v tomhle vedru, který tam prostě funí sotva, tak prosím vás, okamžitě volejte policii a okamžitě utíkejte do toho supermarketu, aby vyvolali majitele psa, že mu tam pomalu, ale jistě kolabuje zvíře. Já vám pak ještě ukážu jedno video, názornou ukázku, jaký vedro v tom autě může být. Ale nebudu to protahovat, prostě vám ukážu tohle z toho video, o tom mi dneska šlo. Budu se snažit zdržet komentářů, aby ještě na mě pán nepodal trestní oznámení, ale na férovku vám říkám, tohle mi hlava nebere. Podívejte se na to sami. Takže holky čekaly, až přijde majitel psa a natočili tohle video. No a tomu nestačí, jako. Tohle je tady, to je trestné. Ale zkuste si do toho auta vlézt. Jo, teď ten pán říká, že ten pes je v tom autě 20 minut. Ale ty holky říkají, že jenom 20 minut tam oni čekají prostě. Takže a už těch 20 minut, sorry, jako, je dost dlouhá doba na to nechat zavřenýho psa v létě na parkovišti u supermarketu. No jsme tady my, ono to jako fakt není sranda, my jsme v tom autě seděli dneska 15 minut a jako oni, když tam mají takovou škvírku, no vidíte, jak mu prostě teče z tlamičky, jako ono to není sranda, lidi to právě podcení a pak se diví, jako no, my vám nechceme nějak nadávat, jako jo, ale třeba pro příště, jako no. Za tohle bych chtěla těm holkám hrozně poděkovat, že byli slušný a milí a snažili se mu to vysvětlit. To je krásný přístup, smekám. Pejsek to nemusí zvládat, že? A hlavně není moje, to je paní majitelka toho psa i vevnitř, já jsem jenom mexikář. Že i kdyby něco, tak to jde mimo mě. To vůbec nevadí, ale víte, že tady je pejsek, že? Takže jste taky mohl nějak... Jako hlavně tam je fakt hrozný, jako to zkuste si tam sednout vy, aspoň... Aspoň mu otevřete, prosím vás, otevřete mu aspoň to auto teďka, když už jste přišel. Ona uteče. Jo, ty holky ho prosej, aby aspoň otevřel to auto a on jim na to řekne, ona uteče. Prostě. Jak jakože ona uteče, tak mám do háje obojek, vodítko, podržím toho psa, aby mohl dejchat, jako. Jako, co to je za výmluvu, že uteče? Ježiš, já už se zase rozčiluju, jdeme dál. Tak aspoň okno, nebo to nejde, jako, on je tam chudáček tak úplně vyšťavený. My jsme tady právě schválně čekali od té doby, co jsme přijeli a už je to asi půl hodiny, jako jo. Jo, takže půl hodiny, prej, už tam ty holky čekají. Tady člověk nevydrží, jako, ani tam má Takže já nevím, no asi. No, jako jsme rádi, že jsem dostala, ale jako pro... Naštěstí ten chlapík, která vzal rozum do hrsti a tomu psovi otevřel, vidíte, že neutíká naštěstí. Na to si musí dávat pozor, jako to, to je... To je jako hned, že? Jak to? On říkal teďkon, že ten pes nesmí pít, protože jedou na kliniku, na operaci. Takže ten pes nesmí pít. Co je zase tohle za výmluvu, jako? Má zákaz pít, takže stejně. Co? Má zákaz takhle, pít? Takhle, když víte, operaci. Že má zákaz pít, tak proč necháváte v autě? No, tam se nemůže vydržet, jako. To jako stačila třeba chvilka, že? Černá, tak ona nevydrží ani... Ale to... Už bude holko. Ale venku není tolik... V autě to je... Ten chlap řekl, že venku je stejný horko, jako v tom autě. Prostě tam je 60 stupňů, že? To bychom se tady mohli dohadovat. Nesmí pít.
Víte, tak tady jedno. Nemáte nechávat v autě, jako no. A je to váš pes konec konců, ale jako pro příště byste si mohl dávat alespoň pozor. Říkám, že to není můj pes, majitelka přijde za chvíli, taky tak to řekne. Paní Mají, já to řeknu. Tak si káš. Dobře, tak já to řeknu paní majitelce, já si na ní počkám. Já to říkám celou dobu, oni nemají auto, já jsem se napíče, že odvezu. Jo, takže tohle nebyl majitel psa, je to pouze pán, který psa převážel, je taxikář, jak jste slyšeli, takzvaně jim dělá, takže jim pomáhá. Takže majitelka psa tam bohužel u toho přímo nebyla. Tak paní majitelka je asi teda pásla na hlavu. Jako paní majitelka chová psi celý život. No, tak to... Paní chovatelka prý chová psi celý život. Super. Jo, to je všechno z toho videa, který jsem vám chtěla ukázat. Rozhodně to není ojedinělý případ, můžete se tady podívat na další nedávno natočený video, taky zavřenýho psa někde v autě, vidíte, jak dejchá prostě. Je to prostě šílený, nejsou to výjimky, že by se tohle dělo. Tady opět zavřený pes u nějakých garáží v autě, u tohohle z toho příspěvku, tam psali, že tam byl taky minimálně 20 minut. 20 minut zavřený pes v autě. Napište mi sami do komentářů, jestli vám tohle to přijde normální, protože mně prostě tohle nepřijde normální. Vůbec mi to nepřijde normální nechat psa zavřenýho v autě. Bohužel ty lidi si to asi kolikrát neuvědomujou, nebo já nevím, jak si tohle to vysvětlit, že je napadné nechat psa v autě na parkovišti na betonu v rozpáleném a jít si prostě v klidu nakupovat. Nedávno byl dokonce případ i dětí, že nechali dítě a bohužel tam už i nějaký dítě díky tomu umřelo. Prostě mě z toho úplně prostě buší srdce, jsem z toho fakt prostě mě to štve. Ráda bych tohle to nějak předala dál a ukázala to, šířila to, aby to lidi pochopili, že to není správně a že je to opravdu nebezpečný. Může přijít policie, můžou rozmlátit okýnko, aby toho psa vyndali. Prostě nedělá se to. A ještě bych vám nakonec, na závěr, ráda ukázala jedno video, který vám dám i do popisku, protože to vystihuje úplně perfektně. Tohle je výborný video, který natočila Patricie Solaříková ve spolupráci s Obrazem, obránci zvířat, a jmenuje se to Jak dlouho vydržíte v rozpáleném autě. Já vám ho nebudu pouštět celý. Spočívá to v tom, že Patricie se zavře do auta a testuje, jaký to je. Po straně tam běží čas a vy vidíte, jak se vlastně v tom autě cítí, tak, jak se cítil ten pes na tom videu. Jo, je tam zavřená, teď jsme třeba na minutě a 23 vteřinách a v autě je 64 stupňů. Máme tady dva teploměry. Máme tady pokojový teploměr, ten je prosím pěkně do 50 stupňů Celsia a ten už to nedává, takže jsme museli koupit teploměr do trouby. Už leje, brutálně, jsem tady asi 5 minut. Po 5 minutách. Podívejte se, jak vypadá. Fakt strašný, doufám, že díky už má nakoupil. A posuneme Ježiš, se dál. Příjemný. Počkejte tady. Nedám. A tady, počkejte. Hele, já fakt už nemůžu, já už to nedám. Už fakt, sorry. Po 14 minutách ona nevydržela ani čtvrt hodiny v tom autě a musela fakt už potom ven. Nedám. Podívejte se, je hotová. Děkuju. Takže tohle to je opravdu masakr. Prostě když to vidíte takhle na vlastní oči, jak ta teplota v tom autě může vystoupat. Takže prosím vás, pokud vás někdy v životě napadlo nechat uvázanýho psa před krámem nebo ho zavřít do auta, když jsou takovýhle tepla, prosím vás, nedělejte to. Podívejte se na tohle video, dávám tam popisek a prosím vás, šiřte to, sdílejte to, protože evidentně jsou dnes a denně lidi, kteří jsou schopní tohle udělat a mě to rozum nebere. To je všechno, mějte se krásně a zase někdy na viděnou příště. Ahoj!